Takzvané mini pivovary zažívají v posledních letech obrovský boom. Náš národ, který je svou náklonností k pivu doslova pověstný, se totiž rád nechává hýčkat. Nejrůznější pivní speciály, které většinou tyto mini pivovary nabízí, jsou pro naše chuťové pohárky příjemným a vyhledávaným kulinářským zážitkem. Jedním z takových mini pivovarů, který rozhodně milovníky pivního moku potěší, je pivovar Tišnov. Na trhu je od roku 2015, kdy se díky němu vrátilo do Tišnova vaření piva po dlouhých 100 letech. V loňském roce uvařili pivovaru Tišnov asi 2000 hektolitrů piva. V tom letošním plánují uvařit zhruba ještě o tisícovku víc. Vařit pivo je jedna věc, druhá pak udržet jeho vysokou kvalitu a stálou charakteristickou chuť. To v pivovaru Tišnov dobře ví, proto k vaření piva používají kvalitní tišnovskou vodu, osvědčené české slady, chmel a pivovarské kvasnice. Tak ono je důležité, aby každý, kdo vaří pivo, měl jako před sebou pivních vadách, kde vznikají, kdo může jít problém a dělal to tak, aby nevznikaly. Nabídka pivovaru Tišnov je více než pestrá. Milovníkům pivního moku pivovar nabízí 11 druhů piv a nechybí ani skutečné laskominy. Vaříme piva jak spodní kvašená, což jsou takový ty klasický české lyžák, klasické české výčepní, a my vaříme třeba ještě polpavou 13, jako pak vaříme porter celý, Baltic Porter, což je 20, takový dezertní pivo, jo, pak různý tmavý piva a podobně, jo. Vaříme na to z těch spodní kvašených piv takzvanou bajkra, což je jakoby na alkohol jenom osmička ze snížený obsah alkoholu, ale tělo jsme snažili udělat, aby to bylo jakoby jedenáskový, chmelný, to je dokonce studená, takže je to jakoby zajímavý pivo. No a potom samozřejmě vaříme piva s frtím kvašený a z toho děláme apu, ipu, stout a případně na leto pšenici. Pro piva z pivovaru Tišnov jsou charakteristické názvy jako například Abatyše Barbora, Porter Sally nebo Mr. Šimon. Jsou to totiž piva s příběhem. Děláme pivo, které je letos nejúspěšnější, to je ta polotmová 13. Ta se jmenuje Abatyše Barbora, protože představená kláštera Porter Sally věnovala Tišnovu, oddala Tišnovu někdy 1540 práva, takže z Tišnova se stalo z té obce město. Jo. V pivovaru Tišnov se pivo snaží dělat poctivě tak, aby si v něm každý našel to své. Udržet vysoký standard si přitom vyžaduje dodržovat správné postupy a přísné hygienické nároky. Čistota pivovaru, to je první věc, jako nejdůležitější, aby to prostě nebylo kontaminované nějakou nečistotou, to pivo. Je úplně nejvíc důležitá věc a obvykle z toho plynou nejvíc chyby, nejhroznější chyby. No a druhá věc je kvašení. Pivo se dělá z pilce, 80% je odkvasit pivo, 20% je ho uvařit. Skutečnost, že v pivovaru Tišnov pivo vařit umí, dokládá nejen obliba u spotřebitelů, ale také řada úspěchů na nejrůznějších pivních soutěžích, včetně těch nejprestižnějších. Pivovar Tišnov je například nejlepším pivovarem České a Moravské pivní koruny pro rok 2019.